Vítám vás na první přednášce letošního cyklu Střed na AVU. Jsou to celkem tři přednášky, které jsou všechny jim věnované výuce či limitům, možnostem vyučování historie a teorie moderní a současné architektury. První pozvanou přednášející na toto téma je Vendula Nítková. Studovala dějiny umění v Brně a na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze. Už více jak 10 let působí v Ústavu dějin umění na tři akademii věd České republiky a její záběr zájmu je velice široký, kdy v jejím portfoliu najdeme, když začnu od relativně nedávných projektů, spolupráci na výstavě věnované sochaři Horejcovi, knihu o národním slohu, připravuje knihu o sjezdu architektů v Moskvě, která možná vyjde letos, nebo možná bych měl říct, měla by jít, ale zajímá se i o současnou architekturu, současný design, část jejich budoucích aktivit je zaměřená i tímto směrem. A její dnešní povídání, které bude trvat asi hodinu, bude věnované Adolfu Loosovi a jeho střetem či nestřetem s edukativním systémem pro architekty. Tak předávám slovo. Tak já děkuji za pozvání a za uvedení. A na úvod se teda musím přiznat, že se trošku stydím za tuto přednášku, protože jsem původně to pochopila trošku jinak, že to bude primárně určeno pro studenty architektury. Takže to byla taková pro mě jako startovací poloha, že se mi ten Loos dal jako zajímavá platforma pro nějakou diskuzi o tom, jak učit nebo neučit architekturu. Načež jsem zjistila, že to bude oficiální přednáška večer v rámci Střed na AVU, tak to mě trošku polila hrůza. A když jsem sem dneska přišla a uviděla jsem některé odborníky, tak mě polila hrůza do třetice, takže se dopředu omlouvám, že to možná nebude tak sofistikované nebo objevné, jak očekáváte. Každopádně Adolf Loos je takový enfant terrible moderní architektury a myslím, že je velice zajímavý ze dvou důvodů. Jednak právě jako osobnost moderního architekta, který do jisté míry se stal jednou z formativních ikon pro to, co vnímáme vlastně jako architekta ve 20. století, nebo jak možná spíš širší veřejnost vnímá takového jakoby neukotveného tvůrce, který je velkým excentrikem a svéhlavou osobností, zatímco tvůrčí architekti vědí, že komplex jejich dovedností musí být daleko širší, aby obstáli na trhu architektury. Nicméně on je právě jedním z takových těch hrdinů moderní architektury. Na druhou stranu se domnívám, že Adolf Loos je takovou obětí mnoha klišé interpretací a tady bych se pokusila jedno z těch klišé trošku nabourat. Dopředu předjímám, že se nejedná o můj původní výzkum, ale je to vlastně přednáška, která je sestavená ze sekundární literatury převážně, takže mě nepodezírejte z toho, že jsem dělala nějaký rozsáhlý výzkum ve vídeňských archivech, ale spíše se tady pokusím tedy demaskovat jednu z teorií. A tady se už tedy díváte do očí Adolfa Loose. Ten snímek vpravo, kde působí jako takový enigmatický duch nebo figura, stojí před krbem, což je důležitý prvek. Další důležitý moment je to naslouchátko v jeho rukou. A třetí možná důležitý prvek jsou ty cihly. Tak, abych se vrátila k tomu krbu. Krb víte, že je naprosto integrální součást anglické architektury, vybavení domácností, což je jeden z velice důležitých, možná nejdůležitější inspirační zdroj pro vlastní tvorbu Adolfa Loose. To naslouchátko, to je vlastně důkaz jeho celoživotního handicapu, protože po svém otci zdědil sluchovou poruchu, která zřejmě i s otcovým brzkým sklonem formovala jeho osobnost.
a vlastně v průběhu středního věku Adolf Loos zcela ztratil sluch, což ho ovšem nijak neuzavřelo do izolace a on musel s tímto handicapem svádět celoživotní boj, což věřím, že před 100 lety určitě nebylo nijak snadné. No a třetí prvek jsou ty cihly, které jsou skutečné cihly a žádný jenom jakoby nalepený štuk nebo to, co bychom třeba dneska viděli na moderní současné architektuře, kdy máte různé povrchové úpravy a la cihla. Není potřeba chodit daleko, třeba fakulta architektury v Dejvicích. Takže tady cihla je opravdová cihla. A to jsou takové tři konstanty, které vlastně formují osobnost i tvorbu Adolfa Loose. No a na tom druhém snímku ten mladý švihák, trůnící Adolf Loos, jako trůnící král moderní architektury, tak tady bych si dovolila upozornit zejména na jeho oblečení. Adolf Loos měl velký smysl pro oblečení, dá se říct, že i dobrý vkus. Vidíte, že má perfektně ušitý pánský oblek na míru a vysoká krejčovina je něco, co se objevuje jak v jeho architektonické produkci, tak v jeho teoretických pracech. A k tomu se ještě dostaneme. Tady bych se ráda dotkla výstavy, která se konala před dvěma zimami ve Vídni. Jmenovala se Cesty moderny a věnovala se konfrontaci dvou hlavních postav architektonické scény vídeňské moderny. Takže stavěla do opozice tvorbu, myšlení a klienty Josefa Hoffmanna a Adolfa Loose, což byli takoví celoživotní souputníci, ačkoliv oba dva pocházeli z Moravy. Tak přesto došlo mezi nimi asi k roztržce, která průběžně s jakoby odlišnými zdroji inspirace se stala potom předmětem sváru celoživotního. Jedná se zřejmě o moment, jako není to úplně prameně podložené, ale zřejmě v roce 1898 se mladý Adolf Loos pokoušel získat malou zakázku při výzdobě pavilonu Secese na Karlsplatz ve Vídni, což všichni dobře znáte, to je takový ten ikonický pavilon od Josefa Marie Olbricha. A tehdy ho Josef Hoffmann údajně odmítl, přestože už v té době Adolf Loos přispíval do periodika Vídeňské secese, do časopisu Ver Sacrum, tak zřejmě tam došlo k nějakému osobnímu invektivu a tu zakázku Adolfu Loosovi nesvěřil. A od toho okamžiku se vlastně mezi nimi vyhrocuje velký spor, který je podložený tedy nejen jejich odlišným životním naturelem. Josef Hoffmann byl takový velice rodinný typ, i když to také nebylo bez poskvrnky, zatímco Adolf Loos tedy vyznával trošku jiný životní styl a především tedy čerpali úplně z odlišných uměleckých východisek a oba dva spatřovali moderní architekturu a její podobu v něčem odlišném. Zatímco Josef Hoffmann jako jeden ze zakladatelů Wiener Werkstätte vnímal architekturu a tvůrčí proces jako komplexní záležitost, kdy architekt je v roli umělce a navrhuje budovu, včetně veškerého jejího interiérového vybavení. A víte, že Wiener Werkstätte, vídeňské dílny, právě vyráběly podle návrhu Josefa Hoffmanna a jeho kolegů vnitřní zařízení jejich zakázek. Takovým asi nejvíce emblematickým příkladem je palác 100 let v Bruselu. Adolf Loos se nedomníval, že architekt je umělec. On se domníval, že architekt by měl být jeden z kvalitních řemeslníků, že architektura není umělecká produkce, že se jedná o mistrovské řemeslo. Podobně jako pánská krejčovina by také neměla být uměním. Dneska víte, že už se do této polohy moda posunula, nicméně Adolf Loos razil teorii, že stejně jako krejčovina, tak i architektura, i vnitřní vybavení je řemeslo. A mělo by to být kvalitní řemeslo, ale nemělo by se slučovat s architekturou, jako, s uměním jako s volným uměním. A tady byl tedy ten pramen sváru. Čili vidíte, že vídeňské, potažmo rakouské prostředí věnuje tvorbě Josefa Hoffmanna a Adolfa Loose velkou pozornost. To samé se odehrává u nás, ale s trošku větším časovým skluzem, který je daný především tedy rozdělením Evropy v druhé polovině 20. století, kdy Adolf Loos jako
architekt především vysoké buržoazie a kapitalistů neměl moc velké zastoupení v dějinách a teorii moderní architektury a až tedy především od 90. let dochází k rehabilitaci jeho osobnosti, ale především tedy jeho objektů, takže tady všichni poznáváte Millerovu vilu v Praze. Já bych si dovolila upozornit především tedy, abyste se podívali na to mramorové obložení velkého salonu, ke kterému se ještě dneska dostaneme. Stejné mramory můžete vidět v interiérech z Plzně, které teďka také prožívají velký boom a zájem veřejnosti. Ale Adolf Loos nebyl pouze architektem pro horních 10 tisíc. U Náchoda se nachází v takové velice nešťastné poloze malinkatá dělnická kolonie, na které vlastně vidíte, že Adolf Loos jednak tedy zapracoval principy moderní architektury, ale zároveň tady dokázal zredukovat výzdobní aparát na absolutní minimum, žádné mramory v tomto případě. Nicméně ty zase najdete na dalším objektu, který asi možná mnoho z vás ještě nenavštívil, nicméně přístupný je. Je to takzvaný Bauerův zámeček v Brně a našli byste ho na výstavišti. Protože brněnské výstaviště, které vlastně zahájilo svoji slavnou éru v roce 1928 výstavou soudobé kultury, která se stala takovou velkou oslavou 10 let existence Československa, tak byla původně soukromým pozemkem a továrnou Viktora Bauera a jemu víceméně byl ten prostor zestátněn a bylo tam vybudováno výstaviště, nicméně jeho zámeček tam přežil. A přežil tam dokonce i ten obklad té jídelny, na který se právě koukáte, a zase tam jsou ty slavné mramory Cipollino, které tedy Adolf Loos používal v interiéru a exteriéru velice rád a s velkým gustem. Pro rodinu Viktora Bauera postavil i v Hrušovanech cukrovar a zároveň rodinnou vilu, která je stále ještě ve velice špatném stavu. A tady zase bych upozornila na tom objektu cukrovaru na vysoký řád průčelí, který vlastně se zdá jako úplně neadekvátní prvek pro průmyslovou architekturu. Přesto je to taková jakoby signatura Adolfa Loose, která prozrazuje jeho autorský rukopis. A teď bych si tady dovolila se přesunout teritoriálně do Vídně, protože tady se nachází jedna z nejslavnějších staveb, která původně vznikla pro krejčovský salon Goldman a Salač, ale dneska se mu říká také Loos House, protože Krejči byli dávno zapomenuti, ale autor se stal jednou tedy z ikon moderní architektury, anebo se mu také říká Michaele Platz House, protože se nachází na Michalském náměstí přímo proti Hofburku. A právě tato poloha byla velice důležitá pro stavbu, a to jednak pozitivně i negativně. Tady se musíme trošku pohybovat na území Vídně, která byla až vlastně do poloviny 19. století do značné míry pevnostním městem, což znamená, že Vídeň byla uzavřená pásem hradeb. Až po revoluci v roce 1848 vlastně začalo bourání hradeb a výstavba Ringstraße, ale do té doby se vlastně veškerý život odehrával za zdmi města, které bylo založeno v tomto teritoriu ve středověku. Takže to bylo strašně semknuté území, které bylo malinkaté a když chtěl někdo stavět, tak musel samozřejmě zdemolovat starší objekt. A až vlastně po úspěšném ubránění se města druhému obléhání Turků na konci 17. století se začaly stavět takové ty luxusní barokní rezidence na předměstí, a to je tedy taková ta vlna barokní architektury, jako je Palác Belvedere anebo Schönbrunn, ale ve vnitřním městě ty poměry byly strašně semknuté. A dokladem toho je samotný objekt Hofburku, který mimochodem víte, kdo založil Hofburg ve Vídni? Přemysl Otakar II. Původně hrad ve Vídni stával na náměstí Am Platz, Am Hof, a tam se dneska nachází jezuitský kostel a právě tato poloha se zdála Přemyslu Otakarovi II. Nevýhodná, takže přestěhoval hrad do současné lokality Hofburku. Takže tady se díváte na původní barokní křídlo od Josefa Emanuela Fischera z Erlachu a tato nepatrná stavbička, tušíte, co by to mohlo být, takhle
narvané do hradu, takový přílepek, to je původní Burgtheater, který dneska znáte z Ringstraße, tak původní hradní nebo dvorní divadlo se nacházelo na tom současném Michalském náměstí, takže přibližně tady v těchto místech stával původní Burgtheater. A vedle něj takovou jako velice asymetrickou špehírkou se projíždělo do této brány, která měla ale jinou podobu, ale stejnou pozici. A autorem tohoto monumentálního průčelí, které vlastně uzavírá rezidence France Josefa I. a jeho manželky Alžběty, tak to podle toho barokního konceptu dostavil architekt Friedrich Ohmann, který předtím působil v Čechách a Praze 10 let působil na umělecko-průmyslové škole a v roce 1898 odchází do Vídně a na jeho uvolněnou pozici do Prahy přichází Jan Kotěra z Vídně. Takže to byl takový jakoby transfer dvou reprezentantů vlastně odlišných stylových epoch a od tohoto okamžiku Praha počítá vznik moderní architektury, kdy tedy Jan Kotěra přináší ty znalosti ze své praxe a především ze studia v ateliéru Otto Wagnera. Čili do roku 1907 Friedrich Ohmann dostavuje tuto fasádu Hofburku, která se otevírá do města. A to je prostředí, do kterého vstupuje krejčovství Goldman a Salač. A ta kontroverze, která měla záhy vypuknout, je možná zřejmá i z toho, že tento snímek přibližně ukazuje, co asi viděl Franz Josef, když se díval z okna. A v době, kdy se vlastně dostavil objekt pro firmu Goldman und Salač, tak Franz Josefovi, který byl velmi konzervativní, podle svého naturelu už bylo 80 let, takže si dovedete představit, jak ho to asi mohlo dráždit. My už dneska s celým 20. stoletím v zádech tuto budovu nevnímáme jako nijak problematickou. Každopádně, když do tohoto prostředí postavili takto bezozdobnou budovu, tak to samozřejmě způsobilo skandál. A právě ten kontext místa, úplný střed Vídně, naprosto prominentní adresa naproti císařskému paláci, si údajně v té době žádala adekvátně reprezentativní řešení. A představu o tom, jak by to mělo reprezentativní asi být, dával tento palác, palác Herbstein, což je tedy takový výron neobarokní architektury, která v té době ve Vídni dominovala ve veřejných zakázkách jak dvora, tak i vysoké aristokracie, čili finální stádium historismu. A vedle toho tedy vznikl Law's House. V této rovině je důležitá osobnost klienta, protože zadavatelem této stavby byla tedy krejčovská firma Goldman und Salač. A v době, když se strhly ty kontroverze, tak vlastně se naprosto polarizovala vídeňská umělecká scéna, ale i intelektuální vídeňská kavárna, by se dalo říct, ale zřejmě i plebs, jak k tomu se ještě dostaneme. A tehdy se tedy rozdělila společnost na dvě skupiny, jak to dobře známe my dneska z naší současné reality, kdy jedna oslavovala Lawsovu stavbu jako prvotřídní ukázku moderní architektury, zatímco ta konzervativnější, tradičněji založená část společnosti to naprosto zuřivě atakovala jako něco nevhodného, co právě nemá místo na takto důležitém prostranství v centru Vídně. Čili to je jakoby zárodek polemiky, který okupoval nejen dobový tisk, ale zároveň vlastně se stal takovým přežívajícím interpretačním rámcem až do nedávné doby. Tak a teď těm klientům. Já už jsem na začátku zdůrazňovala, že Adolf Loos se velice rád, velice kvalitně šatil, nicméně jeho finanční situace zřejmě neumožňovala časté návštěvy těch nejluxusnějších salonů. Takže aby splatil dluh, který za výrobu oděvů vytvořil, tak byl časem pověřován právě rekonstrukcemi a úpravami jednak salonů, jejich průčelí, ale také bytů těch nejlepších vídeňských krejčí. A tady už se dostáváme tedy k vazbě firmy Goldman und Salač a
tvorby Adolfa Loose, protože tady vidíte firmu, která zadala inzerci v periodiku, které v roce 1903 Adolf Loose vydával. I když periodikum je takové možná silné slovo pro dvě vydání, které tehdy vyšly, ovšem na obou z nich, tedy na titulním listu, byl otištěn inzerát této přední krejčovské firmy, která tedy tímto způsobem sponzorovala vydání spisů Adolfa Loose. Ono je to velice důležitý moment právě pro pochopení roli architekta v moderní společnosti. Adolf Loose, jako mnozí jeho tehdejší vrstevníci, ale u něj to je zřejmé, neměl dokončené architektonické vzdělání. On zřejmě díky svému sluchovému handicapu a díky tomu, že ho nevychovával otec, tak se vyvinul do takové velmi kontroverzní osobnosti a vlastně střídal jednu střední školu za druhou. Neměl nikde stání, nebo leckde ho také vyhodili, čili absolvoval. Prošel různými gymnázii, v Melku ho za dramatických okolností vyhodili a posléze tedy absolvoval průmyslové školy v Liberci, v Jihlavě a v Brně, kde také tuším maturoval. Nicméně Brno bylo také jeho rodné město. Posléze ještě zkusil techniku v Drážďanech, tam také nedostudoval, nicméně se tam seznámil s tvorbou architekta a teoretika Gottfrieda Zempra a odsud odjel do Spojených států, což určitě nechalo velký otisk na jeho myšlení, ale i na jeho budoucí architektuře. 3 roky v 90. letech 19. století působil v Chicagu především, kde tedy na základě toho, že neměl ukončené vzdělání a neznal jazyk, tak vykonával dělnické nebo nádenické profese, měl nádobí, pracoval jako zedník a tam se formoval jeho velice nekonvenční postoj k životu a k architektuře, která samozřejmě ve Spojených státech měla jednak odlišnou genezi, ale zároveň také jiné technické možnosti. Protože v Chicagu po zemětřesení se vlastně začaly stavět první mrakodrapy a právě technologické inovace velice inspirovaly Adolfa Loose k tomu, jak tedy spojit moderní život a moderní architekturu. V roce 1896 se vrací do Vídně a nemá žádné zakázky. Takže co dělá? Píše. Adolf Loose vlastně i nerad kreslil. On není jedním z těch architektů, jako třeba Josef Hoffmann, který by si skicoval. Na to měl vždycky lidi. Vždycky jakoby aureola jeho osobnosti přitáhla nějaké mladé adepty architektury, kteří podle jeho instrukcí nebo nějakých letmých skic zpravidla rozkreslovali jeho umělecké vize. Ale on sám nekreslil, on opravdu rád psal a psal dobře. A tudíž jeho hlas byl ve vídeňských časopisech a novinách brzy znám a rozpoznán. A tímto způsobem Adolf Loose vstoupil do takových intelektuálních kruhů tehdejší společnosti, kterou formoval třeba novinář Karl Kraus nebo hudebník Arnold Schönberg, malíř Oskar Kokoška, ale nepřátelil se tolik se soudobými architekty a zejména ne tedy s okruhem kolem Wiener Werkstätte a spolku Secession. Čili byl takovým jakoby mimoběžcem, což mu zůstalo nejen tedy v jeho osobnosti, ale i v jeho tvorbě. Tady ještě upozorním v tom inzerátu, že nad tím samotným názvem firmy je vlastně napsána jejich profese a je napsána anglicky. Takže opět přihlášení se vlastně k anglickým vzorům, které u Loose platilo nejen v architektuře, ale analogicky také tedy v té krejčovině, kterou on často používal jako příměr pro vznik a navrhování architektury, tedy ve svém případě. A podle tohoto modelu právě on soudil i soudobou architekturu. A jedná se tedy o rok 1903 a tady se posuneme do roku 1909, kdy firma Goldman Sachs zakoupila ten pozemek na Michalském náměstí naproti Hofburku a tehdy se rozhodla pro poměrně bezprecedentní krok, protože do té doby oni vlastně měli své salony nejdříve na Ringstraße, ale ne úplně jakoby na té nejlepší adrese kolem opery, ale v místě, kde se nachází burza, což je až jakoby u řeky u Rozau kazerne a to je takové trošku jakoby mimo centrum. Čili tam začínali v roce 1878. Posléze se přestěhovala firma na Graben, na Příkopy, na tu do dneška nejluxusnější ulici s módou.
A odtamtud potom byl další krok na Michalské náměstí. Ale krok to byl odvážný, protože v té době žádné krejčovské firmy na této úrovni neměly vlastní obchodní prostory. Byly v nájmech. A to byl velice tedy odlišný postoj k tomu, co se do té doby ve Vídni dělo. A Goldman und Sallach v této době už nemá své původní vedení zakladatelské generace, ale v roce 1909 nastupují bratranci Leopold Goldman a Emanuel Auftricht, kteří tedy vypisují soutěž, vyzvanou soutěž mezi architekty na řešení tohoto paláce naproti Hofburku. Tak tady vidíte dva ze soutěžních návrhů, které opravdu se velice odlišují od výsledné budovy Adolfa Loose. A na základě tedy toho stylového pojetí asi chápete, že Goldman und Sallach si představovali něco jiného. Oni už dlouho spolupracovali s Adolfem Loosem, nejen tedy, že ho šatili, ale on tedy splácel výrobu luxusních oděvů tím, že jim navrhoval jednak jednotlivé úpravy obchodů, výloh, ale také byty. A této soutěže se nezúčastnil, což byl paradox, protože on byl jeden z těch 9 vyzvaných architektů, ale on těsně předtím utrpěl 2 debakly v jiných veřejných soutěžích ve Vídni a asi neměl chuť si procházet dalším martýriem. Takže ačkoliv se jednalo vlastně o jeho blízké klienty, tak návrh neposlal. Nicméně vedení firmy tady nebylo s tím výsledky soutěže nijak spokojeno a znovu se obrátili na Adolfa Loose, který souhlasil s tím, že tady nebude soutěžit, ale že přijal zakázku. A tehdy došlo k tomu zřejmě, že vznikla dohoda mezi vedením firmy a architektem, že interiérové řešení a prostorové, vlastně jako rozmístění interiérových prostor bude věcí zadavatele, zatímco exteriér, fasáda, nebo 3 fasády v podstatě, budou svébytným dílem architekta Adolfa Loose. Tady se koukáte na projekt, který Adolf Loose nekreslil, ale je to projekt, který získal na stavebním úřadě povolení, což je důležitý okamžik, jednak tím, že tady ten dům získal stavební povolení a zároveň tím, že už víte, že ten výsledek se velmi odlišuje od zdejší navržené koncepce. A tady se dostáváme k něčemu, co zase se odehrává i v současné architektuře, dokonce v Praze, kdy dochází k velkému boji mezi stavebními úřady, různými vlivovými skupinami a architektem, který prosazuje svoji vizi. A je to takový klinč, kdo z koho. Tak tady už víte, jak to dopadlo, ale já vám popíšu ten proces. Tady se díváte na dům, který má spodní část fasády totožnou s tím, co bylo postaveno. Nicméně 4 vyšší podlaží jsou dekorovány tak, aby se přiblížily, ne aby vystihly, ale aby se přiblížily dobovým vídeňským konvencím. Takže ten dům, který měl funkční rozlišení na krejčovský salon v přízemí a v mezaninu a potom ještě krejčovskou školu pod střechou a různé sklady v suterénech, tak tato 4 horní podlaží ta firma Goldman und Sallach hodlá pronajímat jako byty nebo jako kanceláře. Na každém podlaží jedna z těchto možností. Tato fasáda je ústřední fasáda do Michalského náměstí, toto je pravá fasáda na Kohlmarkt a toto je fasáda na Heringasse, což nejsou jakoby žádné nevýznamné pojmy ve vídeňské topografii. Třeba toto průčelí do Heringasse běží k bráně Schottentor, což byla jakoby jedna z hlavních bran už od středověku až tady do té demolice hradeb, čili to je průčelí, které je také orientované na dost významnou ulici. A ty konvence, které tady jsou zachyceny v tom dělení jednotlivých průčelí, jednotlivých podlaží a dekorování oken, jsou jednak šambrány, potom trojúhelné frontony, římsy parapetní, čili takové prvky, které dávají roucho té fasádě. Nicméně tato skica není dílem Adolfa Loose, jednak jsem říkala, že tady on nerad
kreslil, nerad skicoval. Je to zřejmě dílo někoho z jeho okruhu, pravděpodobně architekta Ernsta Epsteina, který byl stavby vedoucím výsledného Loos Houseu. A to, že se vlastně Adolf Loos od tohoto řešení fasády distancoval, on vysvětloval tím, že pro něj bylo prioritní obložit tu spodní část mramory, tak jak to ve výsledku bylo. A až by tam ty obklady byly hotové, tak by se sám rozmyslel, co by se k ním hodilo v těch horních podlažích. Čili veškerá pozornost se koncentrovala do té uliční zóny a následně tedy se mělo dořešit to horní, ta horní část. Zřejmě to byla jenom jakoby taktická výmluva z pozdější doby těch bojů o konečné řešení, o řešení té fasády. Tak, tady se posouváme v tom též roce, kdy vidíte, že firma Goldman a Salač zadala na stavební úřad ve Vídni pozměněné fasády, které už nemají žádné šambrány, římsy jsou značně potlačené a dominantním prvkem té fasády je v podstatě takové horizontální pruhování, které později známe například v podobné variantě z projektu Adolfa Loose na dům pro Josephine Baker v Paříži. Tak toto také není údajně autorská záležitost Adolfa Loose. Každopádně tato varianta už nebyla schválena a stavební úřad v tento okamžik požadoval, aby ta horní podlaží byla dekorována nějakou bosáží, nějakým vlastně plastickým stvárněním fasády, imitací kamene. Něco, co v té době ve Vídni, nebo historicky ve Vídni, mělo velkou tradici a vlastně to bylo typické pro tehdejší architekturu, ale bylo to přesně předmětem sváru, co Adolf Loos odmítal. On odmítal imitaci odlišných materiálů na podbeniny a tudíž odívání do domů do roucha, které jim nebylo vlastní, nebylo pravdivé a nebylo věrné materiálu. Záhy poté už byla hotová hrubá stavba a v září 1910 bylo sundáno lešení. V té době na domě ještě nebyly mramorové obklady a horní podlaží tedy nesplňovalo žádnou z fází, které byly předloženy na stavebním úřadě. Dneska by nás to nějak neprovokovalo, možná bychom z toho, určitě bychom z toho ani nevšimli, ale v té době fasáda, která měla pouze pravidelně rozmístěné okenní otvory víceméně pravidelného čtvercového tvaru, byla šokující. A způsobilo to skandál, který, což pro historiky architektury je milé, zanechal spoustu komentářů v denním tisku, ale také karikatur, což je něco, co dneska už bohužel vymizelo. Ale ve Vídni tedy rozhodně ilustrované časopisy a noviny věnovaly této kauze velkou pozornost. A tady vidíte Loosův dům, tedy bez ozdob, jak před ním stojí architekt Josef Emanuel Fischer z Erlachu. A je tam napsáno něco jako, že blažený Fischer z Erlachu. A on říká, škoda, že jsem tento styl neznal, potom bych svými nešikovnými ornamenty nezouhyzdil toto náměstí. Takže to je výrok barokního architekta, který tedy stál za tím průčelím Hofburku, které, kdyby tedy už tehdy projektoval Adolf Loos, mohlo mít takový blokovitý charakter. A zároveň tedy vidíte ty mramorové obklady, sloupový na průčelí a anglická bay windows, která tady nemají český překlad ani německý. A je to důležitý prvek, který také Adolf Loos uplatnil na domě pro krejčovskou firmu. Toto je průčelí kostela svatého Michala, který vlastně dal jméno celému tomu náměstí a tady je přilehlá budova. Takže vidíte takový jakoby předstupeň paneláků v centru Vídně. A tady je můj nejoblíbenější vtip, kde Adolf Loos vzal svou inspiraci. Tak a posouváme se v čase. V říjnu, tedy po tom, co bylo sundáno lešení z novostavby, se konalo zasedání městské rady a teď tady bude tedy plejáda dat, abyste viděli, jak to všechno běželo. Já si to sama nepamatuju, takže jsem to sepsala, abyste to měli před sebou a abych já to neskazila.
V říjnu 1910 se sešli městští radní ve Vídni a na tomto zasedání jakýsi městský rada Rykl prohlásil, že dům je obludný. Ono se to trošičku týkalo nejen jeho osobního vkusu, ale i jeho profese, protože on byl majitelem kamenické firmy, takže takové ty všechny obklady fasád ho živily. A možná to byl i důvod strategie, proč tento dům takto veřejně napadl. Nicméně se to stalo jakoby oficiálním stanoviskem města, čehož se chytil tehdejší starosta Josef Neumayer, který tedy po firmě Goldman & Sachs požadoval, aby do ledna předložili nové řešení fasády. Toho se chytil další radní, architekt Hans Schneider, a ten údajně rychle naskicoval, jak by to asi mělo vypadat. A na základě jeho skic stavby vedoucí toho objektu podle projektu Adolfa Loose, Ernst Epstein, zřejmě vypracoval toto řešení, které tedy už vidíte, že je naprosto konvenčním řešením činžovního domu tehdejší Vídně, kdy tady máte zvýrazněný parter a potom máte piano nobile, které je tedy zvýrazněno nějakou tou rustikou. Potom máte tři podlaží, která mají pěkně šambrány a různé frontony. A tady potom máte to atikové podlaží, které je jakoby nejhorší z hlediska sociální stratifikace obyvatel. Nicméně firma i Adolf Loose samozřejmě tímto vývojem událostí byli zaskočeni a odmítli přistoupit na jakési kompromisní řešení, které by atakovalo ten Loosův původní projekt. Takže v okamžiku, kdy stavební úřad prodlužoval jednak stavební lhůty pro dokončení objektu a zároveň vyhrožoval obrovskými sankcemi finančního rázu, pokud tady nebudou ty jejich podmínky splněny, tak dochází takové jakoby změně strategie. A v květnu 1911 rakouský spolek architektů a inženýrů vypisuje veřejnou soutěž na řešení horní části fasád, čili zakázka podle mě neatraktivní už z principu, ale zároveň kontroverzní tím, že architekt by tady vstoupil do rozpracovaného díla někoho jiného. A paralelně s tím tedy běží ta lhůta pro dokončení fasád podle toho společného projektu architektů Schneidera a Epsteina. Tu soutěž tedy vypsal spolek inženýrů a architektů, ale společnost rakouských architektů, což byl jiný spolek, ve které zasedal třeba Otto Wagner nebo právě Josef Hoffmann, vyzvala architekty k bojkotu, což bylo poměrně ambiciózní gesto a myslím, že mezi architekty ve všech obdobích ne zcela obvyklé, kdy oni rezignovali a priorně na potenciální zakázku a vyzvali k solidaritě a k podpoře tedy nekonvenčního návrhu zapíraného kolegy ještě ke všemu, tak měla velký efekt. A ta porota soutěže na fasádu, ve které zasedali čelní zastánci historismu, tak postupně jakoby odmítali v této kauze figurovat, čili oni jakoby odpadávali z té poroty a tím ta soutěž zanikla, protože vlastně nikdo v tom nechtěl příliš figurovat. Čili další kolo začal v létě, kdy jednak Adolf Loose se vrátil ze zahraničí, kde pobýval na začátku léta v Alžíru, ale zároveň v době, kdy už došlo k nějakému jeho kolapsu, údajně na základě právě stresu z těch tahanic o podobu fasád. Čili v době, kdy běží soutěž, ale evidentně tedy i podle tiskových prohlášení už to k ničemu nespěje, tak Adolf Loose vymyslel opravdu šalamounské řešení, kdy aby tu fasádu nějakým způsobem neproměnil, tak ji pouze dekoroval těmi truhlíky. Tady jsou osazené truhlíky na květiny, což bylo řešení populistické, populární a rozhodně to tedy mezi Vídeňany vzbudilo velký pozitivní ohlas a truhlíky, ačkoliv byly ověšeny nelegálně, tak byly oblíbené a tudíž Vox Populi jakoby zapracoval a následně magistrát rozhodl v roce 1912, kdy už ta kauza jakoby tak spěla k nějakému
nějakému řešení, které jakoby se vymykalo těm úředním procedurám a žilo vlastním životem, že jakoby ty truhlíky strpěly, protože Vídeňané je měli rádi a tudíž ta fasáda ve výsledku nebyla přetvořena. Což všechno ještě bylo umocněno veřejnou přednáškou Adolfa Lose v prosinci 1911, na kterou zval tento plakát. Tady ještě vidíte fasádu bez truhlíků, ale v té době už tam byly osazené. A Adolf Loos na té přednášce nejen tedy vysvětloval koncepci svého projektu, ale zároveň použil takové ty obvyklé mechanismy, které do dneška žijí svým životem, jako bylo přímý útok na městskou radu a jejich nekompetentnost ve věci architektury, a zároveň použil posudky německých architektů, kteří napadli architekturu toho autora té fasády Hanse Schneidera, který v té době navrhoval ve Vídni nebo stavěl technické muzeum, tak vlastně oni jakoby se opřeli do toho, že jeho stavby nejsou kvalitní, a to byly nástroje, které tedy Adolf Loos použil pro obhajobu své budovy. Nicméně ta interpretace jeho stavby mezi zastánci a odpůrci byla širokospektrální a já se tady vracím ještě jednou k té nekvalitní fotografii. Protože já jsem říkala, že po sundání, po odstranění lešení zůstala budova tedy bez těch mramorů ještě. Ale když se na to podíváte, tak tam chybí ještě jeden důležitý prvek. Vzpomenete si, co tam ještě bylo v průčelí? Nebo co tam do dneška je? A tady to není. Sloupy. Ano, děkuji, Hano. Tady jsou čtyři dorské sloupy z mramoru. Monolitické sloupy, žádná imitace mramoru, jako je typické pro barokní Vídeň, ale tady stojí do dneška čtyři krásné sloupy. Což ukazuje na to, že ta stavba vlastně je fikcí toho, co Adolf Loos tvrdil a toho, co stavěl. Vy víte, jeho ikonický spis Ornament a zločin se dotýká jakoby sekundárního aplikování dekorací na tělo, ale potažmo také na stavby, což byl aspekt, který on vytýkal především reprezentantům vídeňské moderny z okruhu spolku Secese, kteří ho ale právě v tento okamžik prohlásili za velkého pokrytce, protože sám vlastně zdobil stavbu luxusními materiály, které neměly žádnou konstrukční hodnotu, žádnou konstrukční funkci. Nicméně Adolf Loos s nimi polemizoval, že se nejedná o nějaký ornament, protože samozřejmě ty sloupy, které tady ještě nejsou, a pardon, tady taky ne, tak mají konstrukční funkci, jsou pravdivé v tom, že stavba, která vlastně má jakoby druhotně osazené sloupy, tak nese hmotnost i na tomto jakoby externím lešení. Objekt je to železobetonový, takže to evidentně jako nebylo nezbytné. Každopádně to byl argument, který Adolf Loos použil pro obhajobu své stavby. Nicméně je to motiv, který vlastně dlouho rezonoval v interpretaci budovy, která tedy byla jakýmsi napětím mezi bezozdobností a ozdobností, kdy tedy to přízemí bylo obloženo luxusním materiálem, zatímco horní patra byla holá, takzvaně bezozdobná, a je to vlastně moment, který jakoby popírá pravdivost Loosovy architektury a autenticitu jeho přístupu. Pak existuje druhý proud, který vlastně obhajuje použití sloupů jako ryze kontextuálního motivu, protože když se podíváte na jiný záběr z Michalského náměstí, který tady snímá neoklasicistní průčelí toho kostela svatého Michala, tak vlastně vidíte, že Loos aplikuje podobné motivy, které tedy jakoby utváří tu uliční zónu nebo tu zónu chodce ve vnitřním městě. Takže to jsou takové dva hlavní proudy. Jednak ten, který tedy oslavuje Adolfa Loose jako moderního architekta, který byl citlivý k historickému kontextu, a potom samozřejmě jeho odpůrci, kteří říkají, že byl pokrytec a zároveň necitlivý k tradicím vídeňské architektury. A tyto póly zůstaly vlastně zakotvené v té dobové polemice během dekorování a nedekorování fasád, ale zůstaly i takovým tím nosným interpretačním modelem až téměř do dnešní doby. Tady vidíme interiéry krejčovství
kdy tedy Adolf Loos vycházel z funkce. A nejvíc to je asi patrné tady na tomto záběru z dílny, kde on velice citlivě pracoval s něčím, co se časem vyvine do raum plánu, čili do toho prostorového koncipování interiéru staveb, kdy jednotlivé části výroby oděvů sadil do prostor, které byly na míru uspůsobeny těm konkrétním úkonům. Takže tam, kde se stříhaly oděvy a krejčí seděli, tak tam byla výška stropu přibližně 2 metry. Vidíte, že tady ten pán už to má těsně nad hlavou. Tam, kde se oděvy scelovaly a krejčí stály, tak byl strop už vyšší, měl přibližně 3 metry. A tam, kde se oděvy žehlily a napařovaly, tak z hlediska ventilace byly stropy ve výšce asi 7 metrů. Čili on byl do značné míry vlastně zastáncem zohlednění funkce v architektuře už v těchto raných letech, ale navenek na té fasádě to nebylo zcela artikulováno. Zároveň tady vidíte interiéry, které byly určeny pro klienty krejčovství, to jsou ty nejluxusnější momenty pro nejluxusnější klientelu. A v dnešní době se vlastně nejedná o původní interiéry, je to replika, protože se nedochovaly, ale samozřejmě úcta k Adolfu Loosovi ve Vídni a v Rakousku vedla k tomu, že tyto interiéry obložené mahagonem byly zrestaurovány. Tak a v roce 2004 vyšla kniha britské historičky architektury Leslie Topp, která v knize Architektura a pravda v období Van de Siekle ve Vídni demaskovala možnou podstatu toho, proč Loos House vypadá, jak vypadá. Nejedná se o antagonismus, dekorace nebo odmítání ornamentu, ale jedná se o specifickou masku. Tady je jedna z ukázek tezí Adolfa Loose ohledně těch nejprominentnějších krejčovských salonů ve Vídni, jejichž byl klientem a architektem zároveň. Ale především je potřeba se vrátit ještě v čase, já už budu končit, nebojte se, ale ještě tady je ten důležitý moment, kdy Vídeň, potažmo celé Rakousko-Uhersko, prochází velkou společenskou změnou ve druhé polovině 19. století, kdy po revolučním roce 1848 Židé, jako i další osoby v populaci, získali práva, občanská práva, která do té doby neměli. A taková dvě stěžejní práva se týkaly jednak možnosti zakládání rodin, čili zrušení tzv. Familianského zákona, který ještě zavedla Marie Terezie, tuším, a vlastně omezoval počet židovských rodin na území Rakousko-Uherska na konkrétní cifry. A tudíž vlastně Židé neměli možnost založit rodinu, pokud nějaká z rodin jakoby nezanikla, čili něco velice krutého. A zároveň do té doby neměli možnost se stěhovat z gét. Ale v polovině 19. století tato tabu padají a Židé se stávají jednou z vůdčích složek rozvoje společnosti, ať už tedy ve vědě, v umění, ale především v průmyslu a především v textilním průmyslu. Známe to od nás, kdy velký úspěch textilních průmyslníků židovského původu způsoboval velké napětí, ať už to byly východní Čechy, Bartonius do Benína, a to samé se samozřejmě odehrávalo ve Vídni. A týkalo se to nejen toho, že oni dosáhli velkého ekonomického úspěchu, ale ten úspěch byl viditelný na obrazu města. Tady vidíte některé z obchodních domů, které, myslím, že tento konkrétně tady byl v rukou židovského majitele, ale především se týkal i změny vlastně samotného oboru. Protože do té doby, když člověk se chtěl obléknout, tak musel jít ke krejčímu. Ten mu vzal míry, navrhl mu nějaký oděv, látku a podle toho tedy zhotovil oblečení. Jenomže s tovární výrobou, která tedy často byla v židovských rukou, dochází ke vzniku konfekce, kdy už nejete ke krejčímu, ale jdete do obchodního domu a tam si vyberete něco, co vám jakž takž sedí. A to byl moment, který vlastně vedl k naprostému ohrožení té původní skupiny krejčích. Podobně jako když Baťa začal šít boty továrním způsobem, tak vlastně to vedlo k zániku ševců a obuvníků nejdřív v regionu a potom v globálnějších
úrovních, tak to samé se vlastně odehrávalo od 80. let 19. století na území monarchie, díky tomu, že tedy velké množství textilních průmyslníků začalo vyrábět konfekci. To nebyl případ firmy Goldman & Sachs, protože konfekce samozřejmě jako do dnešních dob byla určena klientele, která nebyla tak movitá, protože Goldman & Sachs cílili na úplně odlišnou klientelu, což byly ty nejvyšší vrstvy společnosti. Oni se chlubili titulem CAK dvorní dodavatelé, což byla jakoby marketingová značka, ale zároveň pravdivá skutečnost, že dodávali vlastně své produkty na císařský dvůr, ale i na bavorský dvůr mezi nejvyšší aristokracii a dobovou smetánku. A já nevím, jestli tady tu fotku někde mám. Jo, tady vlastně vidíte tu reklamu, to jsou erby těch dvorů, kam oni dodávali své oděvy, což bylo tady tím signálem, že opravdu měli klientelu na té nejvyšší možné úrovni, zatímco toto tady byla ta konfekce. A já už jsem na začátku zmiňovala, že firma se na počátku 20. století rozhodla k tomu nezvyklému kroku, že si postaví vlastní dům. Nikoliv obchodní dům, ale vlastní dům, kde budou mít sídlo svého krejčovského salonu. A došlo k tomu, že ačkoliv byl Goldman a Sachs oba židovského původu, tak se vlastně chtěli odlišit od tohoto typu kapitálu, který měnil charakter Vídně a charakter společnosti, ale zároveň chtěli vlastně cílit na svoji skupinu klientů, která byla výrazně odlišná od nakupujících v obchodních domech s konfekcí. Takže proto vlastně tento dům získal v těch mramorech a v mahagonech jakési mimikry, které měly zakrýt podstatu jednoho z ústředních problémů vlastně urbanismu ve Vídni, což byla pozemková spekulace od doby vzniku Ringstrasse, kdy vlastně dochází k gentrifikaci centra města a pozemkoví spekulanti skupují objekty v centru nebo na Ringstrasse parcely a staví tam domy určené pro nejmovitější vrstvy, protože samozřejmě někdo, kdo bydlel v domě, který měl středověký původ ve vnitřním městě, tak zpravidla neměl prostředky k tomu, aby se nastěhoval do luxusního činžovního domu na Ringstrasse. A to samé je tady. Takže jednak obavy z nařčení z pozemkové spekulace a zároveň obavy z toho, že se projeví explicitně židovská identita, protože vy si musíte uvědomit, že přelom 19. a 20. století ve Vídni je formován vládou starosty Karla Liegera, což je velmi kontroverzní postava, která opakovaně vyhrála volby a opakovaně jí císař Franz Josef odmítl jmenovat do funkce pro jeho kontroverzní a populistické názory, které byly prosáklé antisemitismem. A když si uvědomíte, že v této době pobýval ve Vídni Adolf Loos, tak asi víte, kde byl tedy zdroj jeho budoucí ideologie. A ve Vídni Karl Lieger založil, nebo spolu založil stranu křesťansko-sociální, která měla právě svůj velký elektorát mezi malými řemeslníky a podnikateli, kteří vlastně na základě rozvoje tovární produkce přicházeli o pracovní místa, a díky tomu tedy v nich vřela velká nespokojenost, která si hledala toho nepřítele, v tomto případě tedy Židy, což má, myslím, zase velké analogie k současnosti. A Goldman & Sachs evidentně nechtěli do této vyhrocené války vstoupit a proto pověřili Adolfa Loose tím, aby postavil jejich sídlo, které nebude vypadat jako konvenční obchodní dům, které jsem vám ukazovala před chvílí a které zároveň byly těmi návrhy dalších architektů v soutěži z roku 1909. Takže to je možné přehodnocení Loosova přístupu ke koncepci jeho významné stavby v samém centru Vídně, která vlastně se stala jeho první veřejnou stavbou a především stavbou těchto rozměrů. A jak jsem už zmiňovala, do současné doby byla interpretována v tom bipolárním rámci mezi zastánci a odpůrci dekorování moderní architektury, zatímco tedy Leslie Topp na základě širokého kulturního studia dobové Vídně vnesla do toho problému úplně nový pohled. Tak, děkuji za pozornost. Máme prosím.
prostor na několik otázek, dotazů. Já bych možná začal, jestli tomu dobře rozumím, tak vlastně to vysvětlení se vztahuje hlavně na tu spodní část, na tu krejčovskou dílnu, ale už se úplně nevztahuje k té části radikální, té horní, je to tak? Ono to má dvě roviny. Samozřejmě, že ta spodní mramorová část jakoby ukazuje na místo, kde jsou ty salony, nebo tedy ten salon je na tou centrální vstupní částí a tady jsou potom ještě pronajímatelné prostory pro další obchodníky. Ale i to horní podlaží, které je právě tak jako radikálně nové, objevné a odlišné, je jiné v tom, že vlastně maskuje jednotlivé obyvatele toho domu. Obyvatelé a nájemce toho domu, protože vlastně popírá takovéto konvenční rozdělení jednotlivých podlaží podle luxusu, kdy podle palácového schématu běžně to piano nobile vlastně ubytovávalo nejzámožnější klientelu a čím výše, tak tím vlastně bydleli jakoby chudší nájemníci, což tady je plně smazáno. A Adolf Loos to vysvětloval na té analogii k odívání, kdy on jako zastánce anglické módy považoval pánský oblek anglického střihu z kvalitních materiálů za uniformu, která zahaluje, maskuje toho, kdo ten oblek nosí, což je ta správná podoba toho, jak se má muž na veřejnosti projevovat, kultivovaně, korektně a vždy jakoby adekvátně příležitosti a nemá svým zevnějškem prozrazovat osobnost. Osobnost se má prozradit jako člověk sám, ale nikoli v jeho vnější šat. A to samé on tedy aplikoval na tu stavbu, která je vlastně uniformní v té horní části, neukazuje, kdo bydlí v jakém patře podle jeho příjmových možností, ale je to uniforma pro všechny nájemce, kteří až uvnitř se můžou nějak projevit. Prosím, dotazy. Já jsem měla tam takovou spíš kavičku, že ten dům skutečně podal obrovský negativní ohlas a mu nadávali vědějáci, že je to dům bez obočí. Protože to je na tom asi možná ten zvěšku nejmodernější prvek, že okna čtvercová zbývají, jsou fasádou, nevystupují žádným způsobem, ani dekorativně, ani jinak, prostě plasticky, z té roviny fasády. Druhá věc jsem chtěla říct těm sloupům, že to myslím, že není zdaleka, je tam vybranou synou z kontextuálního důvodu toho náměstí, jak jsem na to upozorňovala, ale vlastně myslím, že to je takové prostě odměna dát luxus, že přes všechny různé proklamace a i naše interpretace. A vlastně sloupový řád měla už i starší Vera Karma ve Švýcarsku. A sice pak už sloupy pokud jsem nepracoval, ale s mravorem úplně vždycky, nebo s vleštěnou vodami, sofistikovaně skládanou dýhou a podobně. Takže si myslím, potom taky je zajímavý, jak on používal prvky někde sériově vyrobený, ale vlastně už ve své době svým způsobem tradiční a skoro starožitný. To jsou ty jeho židle anglický, že? Ano. Který se jmenuje Čepiny. A potom ještě i to slavný loosovský křeslo, to vůbec nevymyslel. Má taky, to má, pokud se nevím, nějakou rakouskou devizi. No, a nechá si to prostě pro sebe vyrábět, pro všechny ty své interiéry. Do toho zase dává zároveň třeba japonské grafiky a tak dále, orientální koberce a do toho luxusní minimalismus a do toho ten ramplán. Já si myslím, že to je velmi, že to je hodně blízký tomu, čím si vlastně toho Loose uvedla. Že on prostě miloval ty drahé luxusní obleky. A on skutečně tady tomu Gordonu Sarčovi dlužil za několik let a tím domem se vlastně vykoupil. A zároveň, pokud se nemýlí, je tohle to vlastně vůbec největší zakázka jeho života. Je to tak? Jo. Já myslím, že ano. Jo. No.
On možná na objemu ten cukrovar v těch rušovanech bude větší, ale z hlediska rozpočtu toto bude určitě daleko nákladnější. Je to prestižní místo. No, to rozhodně. A pak ještě teda, to by bylo dobrý říct, že kdo pojede do Lidy, totiž tam se hrát těch interiérů zajímá, to sice vlastně teďka Raiffeisen, ale tam to přízemí do toho prvního patra se dá jít v určitých hodinách, kde interiér je rekonstruovaný a hned tam u vchodu, u schodiště jsou vitríny, které jsou původní, protože totiž ten Goldman a Sachs nešel jenom na zakázku, ale oni už i galantéry prodávali v nějakých malých takových řadách sérově vyráběno, což je velmi důležitý moment a vlastně nám to připomíná dům Učení Matky Boží. V té původní verzi, co by obchodní dům, který byl specializovat právě na tento typ zboží. Tak já teď nevím, kde dřív reagovat. Čili dům bez obočí s těma truhlíkama byl spíš takový potom domem s knírama. A co se týče toho luxusu, tak to bez pochyby Adolf Loos i z hlediska společenské vrstvy, které se následně pohyboval, zapadal do dobového rámce a určitě tomu hověl. Ale on ten luxus vlastně obhajoval tím, že mu šlo primárně o kvalitu. A je pravda, že když se vlastně podíváte na jeho interiéry i v té Plzni, kde byly mnohdy úplně dehonestovány, tak navzdory všemu zneužívání přežily, protože byly z těch nejkvalitnějších materiálů. A to je konstanta, která prochází celým asi jeho životním stylem, ale i jeho dílem, protože on to právě asi spatřoval v té Anglii, že v té Anglii nepoužívají žádné náhražky, ale jdou po té vlastní pravdivé volbě materiálu, že se nejedná o nějaké nakašírované sloupy, které mají uvnitř železobetonovou konstrukci, ale že to prostě, když to je mramor, tak je to mramor, není to žádná náhražka. A to se tedy projevovalo v celé jeho tvorbě, ale on zároveň tím, jak vlastně měl odlišné názory než Josef Hoffmann a spolek secese, tak on tím, že se jako architekt nevnímal jako umělec, tak si neuzurpoval právo na dekorování a tvorbu celého interiéru, protože tam, kde už existovaly kvalitní kusy, tak je vlastně rád použil a zapojil do svých interiérů a nechtěl jako nějaký rozevlátý bohem vlastně si apropriovat právo na veškeré vytvoření té nálady toho interiéru a tím se vyloženě jako stavěl do opozice vůči Wienerwerkstätte, která tedy právě na tomto založila svůj komerční úspěch, neúspěch později. A to třetí, jo, ty jsi říkala, že oni vyráběli i doplňky, to je pravda. A v jednu dobu se dalo vstoupit nejen do těch obchodních prostor Goldmana a Sallache, ale i do těch skladů v suterénu, kde byla galerie. A tam tedy to asi vypadalo úplně odlišně. Bylo to tedy věrné, protože to bylo v tom betonu. Takže tam byly buď z části odhalené betonové konstrukce, anebo jenom natřené na bílo. A to byly prostory, kde Goldman a Sallache prodávali sportovní zboží. Měli tam sklady a měli tam prodejnu sportovního vybavení. Takže tam třeba jsou na fotkách vystavené lyže, jak prodávali vídeňským gentlemanům. A ty určitě oni nedělali na míru. Dobrý večer, já jsem se chtěl zeptat na ten interiér v Brně, jak jste ukazovala, jestli to je nějak přístupné veřejnosti, protože je to nějak uniklo, jsem tam ještě teda vůbec nebyl. A další poznámka moje byla, když jste vlastně mluvila o těch krejčích ve Vídni vlastně, tak ve Vídni právě na Angraben, že jo, tam je vlastně ta firma Josef Kníže, to byl český krejčí. A to vlastně vyzdobil také Adolf Loos, ty interiéry. Tak jestli máte nějaké jakoby, anekdoty třeba v té spolupráci mezi tohle s tou krejčovskou firmou a Adolfem Loosem. Měla jste tohle otázka, jako do dnes jako funguje. Tak to je to český krejčí. S knížitem tam nebyl spojený žádný skandal, protože tam se právě nejednalo o novostavbu nebo o nějaký celý objekt, ale pouze vlastně o vybavení těch interiérů a o řešení výloh na průčelí. Čili ačkoliv on s firmou Kníže a i s dalšími krejčími, jako byl třeba Epstein, spolupracoval dlouhodobě, zároveň byl také jejich klientem, tak tam nedošlo vlastně k žádné konfrontaci s veřejným míněním, protože to nebylo tak explicitní jako v případě novostavby na tady té prominentní adrese.
A co se týká toho brněnského objektu, tak se tam dá dostat. Není to úplně jako automaticky přístupné, ale sídlí tam kanceláře zprávy BVV brněnských veletrhů a výstavišť, takže stačí je kontaktovat a já myslím, že jsou už zvyklí, že se tam lidi chodí koukat. Je to tady přímo v areálu brněnského výstaviště, takový úplně jako upozadněný zámeček, ale myslím, že vás tam pustí, když najdete někde tu konkrétní osobu, která za to zodpovídá. Já bych se ještě zeptal na to, co bylo zmíněno jenom tak okrajově, ale trochu jsem to na začátku já sám anoncoval a protože mě to zajímá, tak bych se na to zeptal. Bylo to neobvyklé, že tedy Adolf Loos nestudoval architekturu a lze to vnímat jako pozitivum, je to vlastně důvodem, proč tého řešení byla taková, jaká byla? Já se omlouvám, že jsem z tohohle vlastně úplně v té přednášce vyklouzla. Nebyl to záměr, ale chtěla jsem toho sdělit asi příliš, než v tom časovém rámci bylo možné. Já si právě myslím, že on jako do jisté míry z hlediska své pozdější tvorby je velký solitér. A myslím si, že právě to, že se neformoval v žádném mistrovském ateliéru, jako známe tu Kotěrovu školu, Wagnerovu školu, takže mu to vlastně poskytlo prostor pro to, aby se on rozvinul jako individualita, ale určitě tam byly ty osobnostní vstupy jeho sluchového handicapu, jeho rodinné situace, které formovaly jeho osobnost, ale myslím, že tady v tomto ohledu byl naprosto nepominutelný ten prožitek ze Spojených států. Taková ta dravá společnost, která má do značné míry neomezené možnosti a ten stavební boom v Chicagu, jehož byl tedy přímým svědkem, takže jeho kariéru určitě výrazně ovlivnili. Ono to má drobnou analogii, když vlastně v té době byl ve Spojených státech Ian Kotěra, i když teda samozřejmě daleko kratší dobu, když tam instaloval expozici na světové výstavě Saint Louis, tak také vlastně přijel s tou americkou zkušeností do střední Evropy a na Suchadově vile udělal americká okna, která tam se pro ně nadchl a tady vlastně Suchadovi potom si s tím dodneška bojují, protože to je naprosto nefunkční ve střední Evropě v tom zdejším klimatu. Takže já si myslím, že ta americká zkušenost pro ně byla velmi formativní. To, že nevystudoval vysokou školu v té době, nebylo nic výjimečného. Ani Le Corbusier neměl vysokou školu, pouze střední jeho rodišti. Čili tehdy ještě ty konvence nebyly tak striktní, aby člověk se dostal k té profesi po absolvování z tého objemu zkoušek v tom správném sledu. Čili ta společnost byla jakoby v tomto ohledu prostupnější a myslím si, že u něj tedy konkrétně především ta americká zkušenost vedla k tomu, jak se projevil jeho rukopis. A on tím, jak byl takovým velkým charismatikem, tak vlastně i před první světovou válkou si založil ve Vídni soukromou školu architektury, ale během války samozřejmě to zaniklo. Ale celý jeho pozdější život probíhal v takovém jakoby tradičním vzdělávacím rámci, kdy on kolem sebe měl vždycky skupinku mladých architektů, které vlastně skrze společnou praxi v ateliéru školil. Tím, že on tedy ty projekty nekreslil, tak přenášel ideje o své tvorbě na tyto mladé adepty, jako byl třeba Heinrich Kulka nebo Jacques Groac, kteří tedy pod jeho vedením se stávali hotovými architekty, mimo tedy ty akademie a techniky. Třeba, že by si mohla, co by se s toho okamžikou říct, je to naprosto úžasné věci ve Vídni, kterou zdaleka ne všichni znají, a to americký bar. Tam musí být brzo ráno, protože americký bar je tak malý, že tam jsou tři stolky a bar, a kdo tam prostě přijde po 11, tak už si nesedne. A to je teda jedna z těch raných realizací Adolfa Loose, tuším, že 1908, a je to kousek od tohoto domu pro Goldmana a Salače, u Kärntnerstraße a je to vlastně takzvaný American Bar, kde je i ta vlajka americká v průčelí. Je to úplně titěrný prostor, já si myslím, že to asi znáte, že vám to nemusím tolik popisovat. Je to prostě malinkatý prostor baru, kde při vstupu vlevo máte tedy ten typický barový pult a vpravo máte tři stolky, z čehož ten zadní je největší a mezi tím je ještě takové malinkaté schodiště do suterénu, kde jsou záchody. A poenta celého toho interiéru je to, že to je zase v těch krásných luxusních materiálech, ale především v zrcadlech, které multiplikují ten úplně malinkatý prostor, že tam je vlastně skleněný strop a skleněný pás v té horní části baru. A tudíž, i když tam sedíte, tak nemáte žádný klaustrofobní pocit, protože to vlastně tomu dodává ty iluzivní dimenze.
A není to drahý, takže se tam vůbec nebojte vlíst, když budete ve Vídni, ale musíte jít teda na ten drink po ráno, no, protože jinak nemáte šanci. Já jsem tam až odpoledne. Jo, já jsem tam teda vždycky byla ráno. Jo. No já jsem tam studovala, já jsem tam chodila ráno. Rozhodně, je to neopakovatelný zážitek. Jenom pány upozorňuji, pokud bude zrovna léto, tak nemohou mít fetesy. To není oblečení do baru. Nejdřív musíte ke knížeti pro oblek a potom do baru. No, ale to vůbec nemá to kouzlo, vůbec. Tak jsou ještě nějaké otázky, komentáře, dotazy? Pokud ne, tak vám děkujeme. Děkuji za pozvání.